Milí sousedé, dneska jsem se rozhodl natočit ještě jedno video o budově Opatovská 874, které se říká buď to pochozí zóna nebo pěší zóna. Nejdřív začnu tím, že se vás chci zeptat, jak této budově vy vlastně chcete říkat, protože někteří z vás mi píší, že pochozí zóna není správně česky, ačkoliv to tak máme zavedené v rozpočtu a ve správě majetku, tak mi píšete, a tomu říkáme pěší zóna. Tak by mě zajímal váš názor na tuto složitou otázku. A teďka k tomu, na co se často ptáte. Tato budova je opravdu zchátralá, není v pěkném stavu a je to způsobeno tím, že historicky v době privatizací tato budova byla rozdělena na několik spolumajitelů a dlouhá léta jsme se jako městská část soudili s dalšími spoluvlastníky o tom, jak budeme budovu spravovat a kdo ji bude spravovat. Povedlo se až po 12 letech ukončit dlouhé soudní spory, kdy jsme vysoudili budovu do našeho majetku. Magistrát hlavního města Prahy vyplatil zbylé spoluvlastníky a budovu letos, v letošním roce, zapsal do katastru tak, že patří Praze 11. Tedy od letošního roku se konečně o budovu můžeme starat. Zatím to bohužel není příliš vidět. Zatím připravujeme pouze projektovou přípravu. Museli jsme udělat kompletní průzkum celé budovy, protože tato budova není jenom to, co vidíte za mnou nebo tady kolem mě, ta pěší zóna, ale pod tou budovou jsou poměrně velké garáže, skoro pro 1000 aut a pod nimi ještě je konečná metra. To znamená, je to velmi složitá budova. Bohužel tím, jak mnoho let chátrala, nikdo se o ní nestaral, tak kompletně odešly všechny svody, hydroizolace a do budovy zatéká. To je i důvod, proč třeba vypadají ty některé truhlíky a zeleň tak neutěšeně, protože není možné se o ně dneska kvalitně starat, protože v momentě, kdy je zalijete, tak většina té vody bohužel proteče dolů do garáží na auta. To je i důvod, proč chceme udělat kompletní opravu, která bude spočívat v tom, že vyměníme nejenom dlaždice a střechu, ale kompletní izolace, uděláme nové svody, nové okapy, tak, aby jsme odváděli dešťovou vodu pryč z této budovy tak, aby nezatékla do garáží. Chceme opravit právě tyto truhlíky, zeleň, tuto zeleň rozšířit a chceme tu budovu dát dohromady. Bude to velká investice, která bude stát spoustu peněz a bude to na mnoho let. Rádi bychom s tím začali už příští rok, tak, aby se to postupně tady začalo měnit k lepšímu. Už dnes můžete vidět s našimi partnery a sousedy, že se to tady mění. Soukromý vlastník, společnost Arkalická, přebudovala obchodní centrum Háje, které vlastně přímo navazuje na tuto naší pochozí zónu nebo pěší zónu na budovu Opatovská 874. Je to vlastně u výlezu z metra, ten nový obchodní dům, který přímo s námi sousedí. My na to chceme navázat a chceme postupně tu budovu opravovat tak, aby byla v podobném duchu. S vlastníkem obchodního centrum Háje v tuhle chvíli vybíráme dlaždice, tak aby jsme položili jak na jejich pozemku, tak na našem stejné, aby to spolu hezky korespondovalo. V letošním roce vyměňujeme a postupně vyměníme většinu pražských dlaždic a také se společností Technologie hlavního města Prahy, která se stará o osvětlení v Praze, jsme vyměnili kompletně osvětlení. To teďka není vidět, protože je den, ale pokud se tady projdete za tmy, tak uvidíte, že místa, která dříve byla špatně osvětlená, tak jsou dneska krásně osvětlená. Je tady nové LEDkové osvětlení po celé šířce. Pokud budete mít jakoukoliv otázku k pěší zóně, tak se mě prosím neváhejte zeptat, napište mi, já vám rád odpovím, protože o této budově vím, troufám si říct, prakticky téměř vše. To je pro dnešek, milí sousedé, vše. Já se těším na vaše podněty, připomínky, dotazy a zase brzy na viděnou.